Starý cabůh jeli k dceři na návštěvu vlakem. Kdyby šli pěšky, trvalo by jim to týden, ale měli tu výhodu, že se nemuseli dostat k soudu. Ale už se stalo a jsou v soudní síni. Tož, strýčku, praví pán soudci, povězte nám, jak se to zeběhlo. Cabůh zatrůbili do červeného šnuptychla, jak na zatáčce, a začali. Pane Rado, prosím jich pěkně, můžu si sednout? Víju, já včil chodím jenom pěšky, víju od té doby, co jsem se tak tento, tož abych začal z kraja, tož tento Kača, jako moja dcera, žije s jedným nakladatelem v tom kombinátě, lebo jak se to tento, tož jak bych vám to řekl, no tož on nakládá uhel na vagóny a mají dohromady kvartír, víju? No a Kača tutka i spadla ze schodů, lebo co? A tož musí jít na tu operáciu a že není plnoletá, tož prej musím podepsat jakýsi ten pervers. A za měsíc jsem došel na to, že to byla směnka na 5000. Protože strýc byli ten den u soudu poslední strana, pán soudci v řečnování ani nezastavili, ba začali sa bodrostí starého cabůcha dobře bavit. Strýc vytáhli kočičák, nadspali fajku a vyprávěli dál. Já tož, abych nezašel vedle. Rozlučil jsem se s Terézu, to jako s mojou starou víu. Vlezl jsem do vagóna, však lidí tam bylo jak maku. To jsem ostal v ulice u dveří. V jednej štáci, kdy se vlak už rozjížděl, dobíhali ještě dva lidé. Honem jsem otevřel dveře, ten jeden tam skočil a ten druhý, protože měl balík na rameně, utekal při schodkách. To jsem ochotno chytil za lémec a vtahl do vlaku. Ten ale sebou začal pitlovat a kňučat, že mě to dožralo, pravím, to co břeskáš, balamuťo, však já tě nepustím, nic se neboj. A ždůl jsem ho za sebe a přibuchl dveře. Já, aj to jste měli vidět, co ten skřeček dělá za randál. Nadal mě do lumpu škaredých plesnivých, ženě zastřelí a kočku a co já vím, co ještě. Pane soudci, víju, já jsem dobrý chlap, ale v tom momentě jsem ho gabil za ohryzek a pravím, basom ti dušu ohnivu, co se paprčíš, ty jitrnico, člověk ti pomůže a ty tak? Chlap natáhl krky a koza po ořechovém lístí a vykoktál. No ne, hladit vás za to budu. Já jsem šel totka švagra jenem vyprovodit. No tož vidíte, může být člověk ľuďom ochotný? Nemůže. Pán soudci potlačili úsměv, aby zachovali důstojnost úřadu a pravili. No já, strýčku, ale to tady v žalobě nemáme. Strýc zamrkali a řečnovali dál. No však to je dobře, když já jenom chci, abyste věděli, proč nejezdím vlakem. A to hlavní, to teprve donde. Já tož rozlučil jsem se s dcerou radostnou, nakoupil všelijaký hloupotin dětskám, svatý obrázek s rámkem a ze sklem, kosu, laterňu a bral jsem se na nádraží. Vlak už tam stál, to jsem si vlezl do tej cimérky, co jsou tam dveře na šuplík. Nikdo tam nebyl, to jsem si pověsil kabát k oknu, balík jsem dal na lavku a šel jsem si pro noviny. Donďa zpátky, už tam byli lidé. A na mojem místě seděl chlap jakýsi. Já, však to jsou oni, co tady stojí. Pozdravím křesťansky a hledím po svojich věcách. Tož kabát byl pověšený u dveří a balík na zemi. Zvíhám ho a učuju jakési řínčání. Pane soudci, to panenka Maria aj z laterňu doplatila na to stěhování. To vy jste mě přestěhoval, tam sa toho chlapíka u okna. A ten na mě zařval jak hotař. Co je ne po vašich hadrách? Já jsem nikého nestěhoval. A je červený byl přitom jak lanžhocké nohavice. No a včil jsem tak nahlas přemýšlel o tom,
jací jsou lidé. Víte, má ten pambiček všelijakých hastramanů na světě. Co není uvázané řetazem, to lidé odnesou. Ale to bych rád věděl, co to bylo za pajtáša. Kdyby mě řekl, že chce lapět u okna, tož by ho tam pustil a ten balí bych opatrno předělal, aby ten obrázek ostál celý. Ale to ne. On s tím preší, rozmlátí to a potom odleze. Musel to být nějaká trůba. A najednou ten, co seděl u okna, vyskočil, jak když ho šidlem džogne, a zařval. Chlape, řekněte ještě slovo a něco zastane. A já mu klidno pravím, no počúvajte, a co vy sa paprčíte? Co je vám do toho, když někému nadávám, kdo tu není? Když já mluvím o ten, co mě tu panenku mají rozbil. A vy si tam čučte z okna a o mě sa nestarajte. No a on do mě drsl. No to víte, to na mě. To jsem mu klidno řekl, aby si zdělal brýle, on nechtěl. To jsem mu již dělal sám a listil jsem o pohubě. A bylo po domluvě. Víte, pane Rado, mě lidé znají. Já jsem dobrý chlap a kuřat ti neublížím. Ale všeckého do času, až se ucho utrhne. Pán Soucí se dobrácky ušťůřili a pravili. Drahý strýčku, já vám všecko věřím, ale nedá se nic dělat. 3 dny podmínečně a 100 korun na sirotky. Cabůh se zasmíli jak reklama na zubní pastu a pravili. Pane Rado, tož to já. Na sirotky, to já. To bych si lištil ještě jedno.